to. Filip! Teraz se pracuj, stojí. Rána dole, Filip! Neudělá nic z toho. Nenech se svíknout na korana, neudělá nic. Ano. Nemá to zatvorené, pracuj si. Hlava tělo, pomeň. Pomeň, to je ono. Pojď, přejdi to. Hlavou ukáž do brány. Hlavou ukáž do brány. Hlavou ukáž do brány. Filip, to nesmie hore. To je ono. To je ono. Bouchni tam až antriandru. Bouchni do té ruky. Bouchni do té ruky. Pravá ruka na hodce. Nevadí. Ukaž si na to. Pravou ruku Andru. Levou ruku Andru. A levou rukou bouchej. Levou rukou bouchej. Vytáhni si a bouchej tu. Tak. To je ono. Co je to? Co mi to? Pojď. Tak. První pozici víc si do Andruhůvky, roztáhni ho. Andruhůvky a roztáhni ho. To je ono, roztáhni ho. Dej se 5 na 5 a rozkopni ho. Bomby, konec kola, pojď. Ukaž, že si vyhrál. Pome. Tak, ukaž, že si vyhrál.